uspořádat sraz. To jste měl říkat. Už je to 47 let, Maruško, co jsme opustili. A příští rok to bude 48. Za chvíli je to 50. Buďte rádi, že jste se toho dožili prostě, jako, jo? To musíte brát z této stránky. Nemáme tady pozvaného žádného, Kovařík, sedni si, nemáme tady pozvaného žádného kantora, protože, jak víte, sraz se rozdělil, je tady oportunistická skupina, která náš sraz napadla ze zálohy. Prostě Lída Šambergů se o tom vyjádřila, že to je podraz, že to jsou podrazáci a že tam by nikdy nešla. Prostě zavině... Ke slepičkům. Nebo kam? Takže jsem jakoby přišla, ale má manžela po operaci nebo svého přítele, takže ho vyběhává takhle. Fouká mu na bolístku prostě. No počkej, já zapomenu řeč, člověče. Takže kantora jsme nepozvali žádného, aby si o nás nemysleli, že jsme úplně blbí, jo, protože tady tu akci s tím druhým srazem spískal Venca Soukup a mistrová Šuleková, jo, takže já to beru tak, jako, že to jsou lidé, kteří se báli dát, nebo nemají 150 korun, aby si tady předplatili nějaký to meníčko, a nemají 18 korun na autobus prostě. Ale my to, co to máme, tak vás tady prostě vítám. Jsem strašně rád, že jste se tady přišli podívat, že se pěkně pobavíme. Sami vidíme, že jako mnohdy člověk chvilku musí přemýšlet, kdo to je, kam to patří a tak dále. Jo? Jinak, holky, jste furt moc pěkný teda. No proto. A já jsem na tom taky mazal, abych byl taky pěkný. Chtěl bych říct, že musíme poděkovat moc tadyhle Marušce, která prostě nám tady tu krásnou hospůdku vyklidila, vyházela ty ožrali, co tady máme sedějí. Je to dneska jenom pro nás tady, takže děkujeme. A chtěl bych říct něco k tomu programu, jo? Takže teď si ještě tlachejte, za nějaký čas bude večeře, za nějaký čásek, a po večeři bychom se jako navzájem představili a něco o sobě řekli. Něco řekli o svém životě. Jo? Stávat se nebude, to si řekne mezi sebou. Nerádko, nekecej do toho. Dvouma větama. Down. Tak. Takže asi takhle. Když jsem byl na srazu v Praze, vojenskou hudební školou, čápne. Zásady, že kecám moc dlouho. Chtěl jsem vám říct ještě příklad, jak byste to měli říct, jako jo. Když jsem byl na srazu po 20 letech z Roudnice, tak v Praze vstal Ondrej Pápaj, jinak to byl z Komárna Maďar jako poleno, a povídá: chalani, tak som sa po maturitě ma pridělili k vojenské hudbě do Topolčian. Tam som sa prvý raz oženil a potom jsem se rozvědol. Pak som sa druhý raz oženil a zase jsem se rozvědol. A pak jsem se po třetí raz oženil a zase jsem se rozvědol. No a my všichni koukali, on říkal, no, ale stále tu samou babu. Já mu potom povídám: Ondro, čo si robil, ty kokot, ne? A on říkal: vieš, Karol, to značí to, že já mám obrovsky vyvinutý cit pre rodinu, vieš? Jo? A já jsem mu říkal: no a teďko nemáš teda žádnou, nebo máš pořád tu samou, si zase, ne, už ne, jsem sám. A já říkám úplně sám: no nie sám, no tak jednu mám na vareně, jednu na praně, jednu na upratování, jednu na žehleně a já říkám, a pár na trtkání. A vidíte, já blbec mám furt tu samou. Takže takhle nám to můžete tady jako ten svůj životopis. Tím pádem my už víme všechno o tobě.